Partnerom tohto podcastu je firma Vachl.cz, která nám pomáha, aby jsme vám mohli prinášať tyto podcasty. Je to firma, která robí herné stoly pre hráčov. Pokiaľ vás zaujíma viac o tejto firme, tak v popisku najdete odkaz na ich stránku. Ďakujeme. Krásne dámy a pánové, vítám vás u dalšího podcastu. A dneska na druhej strane virtuálneho stolu tu máme Voticha Nevada Klapucha. Ahoj, zdraví všichný Ahoj, všichný to. Posluchače. Na druhej strane virtuálneho stolu tu je tiež Kira. Zdravím. Dobrý deň. Tak teda, teraz prenechám teda slovo Kire, tak můžeš teda začať. Ano, no, ahoj Vojtech, rada by som teda najprv požiadala, aby si se teda nějak představil a něčeho o sebe povedal. Jasný. Tak zdravím všechny fanoušky Inside Games a já jsem Vojta Klapuch, zakladatel a jeden z spolumajitelů herního e-sportového klubu Inside Games. Už mi bude skoro tři dekády za chviličku, takže 30 let. A jinak co se týká, tak kromě nějakého esportového mýho času, tak se snažím věnovat i fotografování, tvorbě nějakých obsahových věcí a hlavně se věnu marketingu a konkrétně i digitální komunikaci na sociálních sítích a digitálnímu marketingu, výkonnostnímu marketingu a tak nějak celkově i PR. Takže je to poměrně dost a <coughs> všechny tyhle ty vlastně věci se snažíme i přenášet k nám do naší, do, naší organizace a naší e-sportové agentury, která poskytuje vlastně různý komplexní řešení partnerům napříč esportovým sportovým segmentem. A, takže tak nějak bych to asi uvedl. Takže máme tu teda další otázku. A to, ak se nemilím, tak ty jsi na střední škole vzpomínám, že jsi hrával uh, Warzone. Duty, uh, Duty, no, dvojky, že jo, to, takový ty old To bylo ještě na Game Parku a tomu mi dovedl kamarád, co jsme byli na střední. Já jsem tehdy, ještě když jsem byl na základce, tak jsem měl úplně hrozný počítač, to jsem někdo dostal od babičky, to, to byl jsem na první počítač, tam jsem hrál nějaký jako Space Invader, věci, prostě, prostě nějaký stříl, takový úplně oldschoolovky totální. A pak jsem vlastně objevil kouzlo uh, Call of Duty, to byla první střílečka, hráli jsme s kámošima na game parku a oni tam měli takový ty své uh, jako ligy, uh, prostě nějaký ratingy, takže tam jsme tak jako stříleli a tam jsem vlastně tak jak poprvé pochytil takovou tu, to kouzlo toho multiplayeru jo, když si prostě jsme seděli s a ty hráště na ventrilu, to už je hodně velký pravěk uh, <kým> bavili jsme se právě o tom, a hráli jsme při tom, měli jsme ty zážitky, druhý den jsme si to vyprávěli ve škole a říkali jsme si, že musíme to příště zahrát třeba jinak, teďka půjdeme na tam ten turnaj a tak dále, tak to bylo strašně jako fajn a vlastně tam bych řekl asi, že tak nějak to kouzlo k tomu kompetitivnímu a týmovému hraní jako započalo. No. Například teraz by si se k tomu vrátil, si zahrát nějaký ten turnaj, Jo, já jsem hodně jako soutěživý typ, takže jako jo. A vím, že teďka bych už na to asi neměl opět čas a jelikož nesnáším uh, to, jak jsem jako špatný teďka v těch hrách už, tak uh, bych potřeboval kolem se mě někdo, kdo to jako uhraje, pak bych to byl dobrý, ale <laughs> ne, ale um, jako fakt bych si strašně rád vždycky nějaký turnaj zahrál a když můžeme, tak uh, něco jako for fun, tak jdu. A vím, že s třeba našima klukama z, z týmu chodíme na třeba na Clash, uh, League of Legends, když se koná, nebo jsme zkusili jako týmově vyzvat manažeři my z Inside Games a subu, takže to bylo taky nějaký kompetitivní jako challenge a tak dále, takže jako jo, rád si vždycky, když můžu, tak si zahraju, ale pracovní povinnosti a nějaká ta touha vlastně posouvat hlavně naše hráče dopředu je trošku větší, a takže to mi dělá vlastně tu největší radost. No. Dobre, takže teraz například Kira, tuto robí adminku, konkrétně na Call of Duty Warzone, já. ja, si chceš zahrať, tak samozřejmě s tom dohodnúť, že ona by ti tam dala nějakých kvalitních hráčů, kteří by ti pomohli. <laughs> já já musím říct, Já teda musím říct, že u nás jako v v managementu docela jako frčí, hlavně teda můj kolega Lubomír a Johnny Kastia, tak ty ty, ty ty, umí hrát dobře a pak i pár lidí od našich partnerů taky hraje varzony. takže tím je zdravím a musím říct, že jsou fakt dobrý, že se jako neskutečně zlepšili a já až budu mít lepší počítač, tak se trošku musím je pokusit dohnat a trošku potrénovat. No. <laughs> a začalo se tě jako dali trénování? já si musím přiznat, že opravdu fakt toho času na hraní je fakt míň a míň. I když někdy se ho snažím najít, ale prostě je to třeba, že se hrobu jeden, jedenkrát, dvakrát do týdne na hodinu maximálně. A to je tak jako pro mě, to je ten čas, který já na to mám. No. Jinak se snažím spíš právě, když už mám ten volný čas nebo nějaký ještě čas navíc, tak ho třeba trénovat dohlížením na tréninkama hráčů, uh, dohlížením, jak vlastně hráči spolu komunikujeme, děláme různé meetingy, taky jsou při večerech, protože kluci, dejme tomu, mé školu, někdo má práci, takže potom až po večerech je čas na to. Takže fakt, když se najde čas, tak si rád zahraju, ale do té doby vždycky je to náročnější si najít ten prostor na to. No. Pus se člověk věnuje ještě nějak jako rodině doma a nějakým jako sociálním kontaktům, přátelům a podobně, takže vždycky to musí že se člověk naučit tu kombinaci najít. No. No fajn, a uh, jinak, ak se tak Inside Games mělo být původně vlastně združeně her a článků. to? Je to tak, no. To vlastně to původně vůbec mělo být sportová organizace <laughs> nebo klub. Uh, my jsme tehdy s kamarádem uh, Ladíčkem, toho zdravím, jestli si byli poslouchat, měli takový nápad, že bychom právě založili <coughs> jako portál, kde bychom psali o různých novinkách uh, z her, o League of Legends, který mě tehdy začal strašně bavit. A pamatuju si, že vlastně někdy jsme to jako si přišli s tím nápadem, jak jsme se seděli v hospodě a přemýšleli jsme, no tak musíme mít nějaký název, že říkám, tak jako nevím, třeba tak máme rádi hry, tak jako třeba Inside Games, to zní dobře, ne? A tak to vlastně jako vzniklo, no BP nebylo to nějak jako promyšlený, bylo to prostě nějaká myšlenka při, při studiu na vešce, nějakých 20 letech prostě, takže to nebylo to je promyšlený a to začali jsme potom dělat právě články, dělali jsme malinký turnajky o RPčka tehda. To bylo prostě to je super, a ty jsme vlastně organizovali, nějak jsem to jako komentoval a tak dále. A pak nějak asi po půl roce činnosti se nám ozval tým okolo Voryho, což je aktuálně současný už Synras A hrál tam ještě právě Budka, mladší a Balos a Neky a takovýhle hráči. Takže taková fakt, už myslím, že ani spoustu lidí tady ty hráče nezná. A ty nám řekli, jestli bychom je nechtěli je podpořit, aby jeli právě na turnaj do Zlína v League of Legends, což byl nějaký nižší turnaj, ze kterého se dalo kvalifikovat do vyššího turnaje a získali by se právě body do mečeru, A já jsem si říkal, Hle, tak jako proč ne? e-sport už jsem tehdy, tehdy v té době už jako nějak znal a věděl jsem, jako, co to je a, a sám mi to lákalo. Tohle byla první příležitost jako někam do toho skočit. No a jsme se dohodli, jeli jsme do Zlína a tím to nějak jako začalo. No. A kdy to to bylo, prosím, že? Jako, myslím, že to bylo 2013 nebo 2014. Bylo to léto, to si pamatuju, protože byl umurný vedro. A ta lanka se hrála v takových těch Matějových mrakodrapech ve Zlíně, víš, tak, tak tam prostě dole ve sklepě na lešení a prostě nějakýma hromada hlíny a podobně na trubkách a dřevotřísce, tak tam se hrála první naše lanka. <laughs> tak, jako vím, že to bylo docela hustý. No. To jako všichni měli plný plíce, tyjo, jako prachu, počítače, který tam byly, tak ty podle mě tam je ještě usazený jako ten prach ze Zlína doteď to bylo jako neskutečný v porovnání s tím, jak se třeba dělají uh, eventy dneska, a uh, tak to byl hodně velký punk, no. No, a kterou hru stě, prosím vás začínali? League of Legends právě. League of Legends, mm -hmm. hej. to byl taky fan favorite, tak išli jste do toho, hej. Jo, tak jako to byla jedna z těch sportových her, kterou já jsem v té době jako docela sledoval a bavila mě. Takže jsem prostě, uh, když se nám ozvali, tak jsem říkal, OK, tak tady jako není co řešit. Dobluvili jsme se na podmínkách a jsme a právě tam jsme to jako nastartovali vlastně jako tak ten příběh toho, toho Inside Games. No. Dobře, takže máme tu teda další otázku a to je, mm -hmm. kdy jste začali brát nějaké ty prvé úspěchy? Kdy jsi začal pocičovat? No, když hnedka, je. no v podstatě hnedka, když jsme právě do toho zlína, tak tam byly vlastně dva turnaje, byl jeden nižší a jeden vyšší. Ten nižší jsme prostě vyhráli, a tím jsme se kvalifikovali do toho prestižnějšího turnaje, kde byl už právě tým jako Esuba, byl tam myslím, že Necro Razers a ještě jeden takový tým, ty asi nemůžu vybavit, to už teďka neexistuje, ale hrál v něm můj spolumajitel, že to mi teďka určitě pak omlátí hlavu. A nicméně to, tam jsme se dostali a hráli jsme, prostě pokračovali jsme nějak v tom turnaji a tam myslím, že jsme se umístili docela taky na nějakým dobrým umístění, asi něco jako top 6 nebo tak. Takže pro nás to bylo úspěšný, že prostě jsme přišli jako nová organizace, uh, jsme něco vyhráli, uh, kluci dostali prostě trofeje, že jo, malinký. A rovnou jsme se i odehráli nějaký další turné, aby vlastně během té sezony uh, se odehrál ještě další turné jako Advík, tam myslím, že jsme taky měli nějaký třetí, nějaký třetí místo. No a postupem jsme vlastně začali sbírat body a dostali jsme se, kvalifikovali jsme se na mistrovství České republiky ten rok, což bylo super, protože tehdy uh, to bylo fakt hodně jako našlapaný. vím, že tam byli i hráči jako Freeze, Mozilla uh, a další jako superový hráči, kteří byli jako hráli třeba i v zahraničí v té době ale na večer se prostě jako přijeli podívat a odehrá si to nějak a my jsme tam skončili prostě, všichni předpokládali 8. 7. místo a my jsme skončili na, na 4. Takže to pro nás bylo obrovský jako úspěch, protože jsme právě porazili ten tým uh, s Mozilou a s Frízem a to bylo takové jako že všichni cože, jakože jak se to mohlo stát. Myslím, že teda samozřejmě jsme asi jako překvapili toho soupeře, ale, ale bylo to jako superno, že to byl asi největší úspěch. A pak postupem času, uh, jak jsme pochopili, jak se vlastně ten svět okolo toho e-sportu jako pohybuje, tak jsme začali uh, přidávat další hry. Uh, Další hrou právě byl Hearthstone a pak jsme začali mít jako ještě víc třeba dva LOLka týmy a akademiku a podobně, tak jsme to nějak jako posouvali. A vím, že vlastně jako vždycky jsme výsledkově patřili mezi top 3 organizace a postupem času se nám podařilo získat i super umístění, třeba právě hlavně v Hearthstonu. Kdy například právě v Ostravě jsme získali double v Hearthstonu první a druhý místo a měli jsme ještě tehda, to byl nějaký ten poslední Landcraft, tak to bylo, myslím, že 2.16 tak tam jsme získali i zlatý míst, první místo, teda v, v Hocku, který už teďka se nehraje, ale tehda se hrálo a tak to bylo docela dobrý, to byl jako dobrý rok a ro, rok na to prostě 2.17 jsme získali se titul mistra České republiky, náš jediný zatím a to bylo taky v Hearthstoneu a byl tam nějaký druhý, třetí místa a podobně no. Mhm. Že jako jo, úspěchy, úspěchy byly, ale myslím si, že na ten ještě jako největší, nejvýraznější úspěch v nějaký tý týmový hře stále čekáme a uh, snažíme se proto i, i tento rok proto dělat jako maximum. No. Ty jsi tam vzpomínal to o LOLKO, že jsi taky braný, že top 3 tým. A v tom LOLKU vždy jste tam skončili třetí, jak se nemilím. No, my jsme měli takovou smůlu. No, ne, my jsme právě hodně času a to se nám teda začalo dít právě od nějaký ty sezony 215 až nějaký 2018. <laughs> se hrálo Hitpoint Masters a Hitpoint final se hrálo, se to ještě jmenovalo. My jsme skončili na čtvrtém místě a jako fakt, že to bylo co sezónu, to sezónu jsme byli v top 4, takže už bylo své, jako, že ID přijeli ty Sirunu pro čtvrtý místo a podobně. já musím říct, že jsem to nesnášel tyhle ty protože to bylo jako fakt, jsme se snažili, vždycky jsme skončili, že jo, říkám, to není božný, to je prostě, jestli se zajdu za kartářkou, nebo nevím, ty jako. <laughs> tohle z to, a, a, myslím si, že se to pak vlastně zlomilo jeden rok, když jsme se dostali do finále proti SUBě a tam to bylo jako top dva umístění na finals no, no, slash masters, tak to bylo dobrý. A letos jsme vlastně skončili třetí na Point Masters, když jsme měli ty ambice jako na tu Evropu, ale prostě to se, to se stane I, i, tak, že ten tým byl se skládaný poměrně z mladých hráčů, první split spolu, myslím si, že odvedli kluci fakt super práci a hlavně se s nima dobře spolupracuje a vidíme, že ten progres, který my na ně jako i nakládáme, i tréninkové, i nějaký jako individuální, tak prostě oni, oni to plní a snaží se posunout dopředu, no. takže to je pro nás je to super. Vy jste tam ještě hledali ten Kvetus Days úplně na začátku, Hmm. Ty jsi že to byla nějaká katastrofa. Jak no, to? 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 už jsem říkal tehdy, ale já, já ani nevím, jak to. Prostě to, to, bylo hrozný. Jo. To prostě, já nevím, to, já ani nevím, kdo to pořád, jako kvůli to zde ale nevím, proč jako to bylo v takových podmínkách. Já jsem tehdy neměl žádné očekávání od toho, že jo? prostě pro mě, pro mě Lanka, tak jsem si myslel, OK, bude to někdo chtěl tělocvičně, nebo někdo říkal, že to bude v nějakém skladu prostě pod budovou. Hmm. Tak, tak jako OK, tak chápu, ve sklepě bývá třeba chlad, takže jako asi kvůli pompům nebo nevím. A bylo to hrozný, bylo to prostě staveniště. Jako fakt nevím, jak to jako mohlo se to vůbec uskutečnit. Jo? Jako v dnešní době, kdybych v dnešní době, kdybychom tam přijeli, jako my jako Inside Games, tak se mu otočím a jdeme zase domů, protože to, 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 jako to nešlo. No. To i bylo jako pro ty hráče, to bylo náročné tam sedět x, x jako desítek hodin v prachu, v nevětraném prostoru. Nebylo to dobrý ale jak říkám, no, to takový punk a v tom 213. prostě jako asi byli rádi za každou, nebo hráči byli rádi za každou lanku, takže jsme to tam zvládli a zase z toho je skvělý zážitek, no, ve finále. Něco vyprávět, jo. Dobre, pojďme teda na další otázku. Jasný. No, já jsem se chtěl opýtat, že ako vlastně funguje také budování značky? No, tak to je dlouhý a náročný proces. Tak nějak to zhrnit. Hele, v podstatě je to, je to náročný, je to hodně sebeobětování a trošku musí člověk omezit nějaký svý osobní jako preference v tom životě, říct si, upozorňovat třeba nějakou svoji rodinu a podobně. Ale jako když, je to, když to člověk jako chce někam dostáhnout a budovat, tak když budete prostě firmu, jo, taky prostě pod ní musíte makovat a od A až do Z a Nemáte prostě pevnou pracovní dobu od 8 do, do 4, protože se snažíš něco furt posouvat, a když máš nějaký nápad nebo když potřebuješ něco udělat, tak to prostě musíš udělat. Já musím říct, že vlastně tím, že jsem studoval marketing a tak nějak jako budování právě značky a manažování firem, tak mi to docela jako zajímalo. A když jsem právě dostal nějak do ruky vlastně tady ty naše hráče první, tak jsem si uvědomil, že OK, já jsem student, já prostě jako ze svých nějakých kapesního brigády, co nějak chodím, tak <coughs> prostě budeme mít nějaký náklady, jo? to vím, to budeme to ubytování, budeme muset třeba mít nějaký drezy, nějakou, nějakou cestu, budeme, budeme se zaplatit, někam tam pojedeme a já to jako student nedám. Takže jsem <coughs> přemýšlel nad tím, jak prostě říct, OK, tak aby jsme byli vidět, tak musíme mít web, musí se o nás psát, musíme mít nějaké jako dobrý sociální sítě, ty se začínaly jako ve 2013, 2014 jako rozmáhat, už byly i ty facebookové stránky, takže tím jsme třeba začali, my jsme začali budovat tu facebookovou stránku, takže jsme dávali jako vtipný obsah právě i na Facebook, o holku a podobně, aby jsme si zvýšili fanbase, a začali jsme informovat o našich hráčích, o tom, co jde, výsledky z turnajů a podobně. A začali jsme tak nějak jako sbírat ty fanoušky, což bylo super, protože jsme třeba prostě za první rok nazbírali nějaký 4-5 tisíc fanoušků, což na Facebooku tak tehdy to bylo jednodušší, že jo? s <laughs> Facebookem teď jako to, to už je úplně jiná, jiná, strán, jiná, stránka listu. Ale takže jako jo, my jsme potřebovali prvně získat si nějakou fanouškovskou základnu, mít nějaký mediálně, činný kanály, přes který ty budeš komunikovat, ať už to je svůj vlastní brand a i případně brand nějakého tvýho partnera do budoucna. Takže to byla jako první věc, kterou jsme potřebovali nějak začít dělat a já jsem potom začal jako zjišťovat, jak začít vlastně komunikovat s partnerem. A musím říct, že to bylo strašně jako oh, punk, nějaká jako partnerská prezentace se nedala rovna s tím, co máme například teďka, protože to je neustálej vývoj, jak vyvíjíš ty partnerské prezentace, jak je vyvíjíš na míru a tedy. To teda jsem prostě si psal nějaký, až nějakou pre, prezentaci tuším obyčejnou, tam nějaký body, co bychom mohli dělat, takový klasický dáme vám logo na dres. Já jsem byl z toho na to hrdý strašně. No a vím, že se nám podařilo nějak jako mojí, asi štěstí možná se nám podařilo právě získat nějaký první partnery, první z nich z těch větších, a byla firma Logitech, což bylo úplně super, což myslím, že po nějakém roce a půl, jsme jako existovali, tak se nám to podařilo právě takhle jako získat a to nám hodně pomohlo se jako posunout dopředu. A pak už jsme vlastně tak nějak začali získávat další partnery a vždycky to jako jsou strašně náročné tanečky právě s těma velkými firmami, firmama, zejména korporacemi, kteří, kteří opravdu fungují zcela odlišně a to, co ti co, co přijde jako super třeba, tak jim může přijít taky dobrý, ale furt musíš, musí se to ohnout tak, aby to přišlo super i těm lidem, kteří sedí úplně nahoru a dávají takový to zelený razítko, jako tak tady můžete ty, ty peníze utrácet na tady tu srandu. No, a toto vlastně postupem času jsem se jako naučil, takže ono, Budování značky je v tomhle tom fakt jako těžké, když, když začínáš od nuly, od nějakého jako nulového kapitálu. Já musím říct, že třeba dneska vidíme budování značky Entropik, Sampy, například i Bruté. Ty mají samozřejmě diametrálně jiný finanční kapitál a můžu si dovolit dělat víc věcí, na kterých já bych třeba chtěl dělat, ale vím, že prostě nemáme třeba na ně tolik financí, musíme pracovat s těma penězmi úplně jinak. Takže je to i docela dost o financích a o tom, jak máš, kolik máš jako lidí okolo toho, protože já říkám, že e-sport nikdy nespí, jo, protože to je, jako, je to pravda. To já vím, že člověk se nedívá hodinu na něco a najednou se prostě objevil nějaký výsledek. X spoustu se hraje prostě nonstop. Vím, že i nikdy občas úplně nestíhám, co hrajou naši hráči, protože najednou zjistím, že oni tady hrajou ty kluci z Brawl Starsu, najednou tam někdo hraje CSK a najednou se to třeba sejde, že všichni hrají v jeden den všechno, že jo, prostě. A tak to jako se nedá. Takže jo, takže pro to, aby jsme budovali úspěšnou značku, tak tam je potřeba x faktorů. Je mít asi nějaký plán, strategii, prvně začít nějak od sebe a následně potom zjistit, v čem jsou tvý silné stránky a na základě nich začít budovat nějakou spolupráci s dalším brandem, Já bych určitě chtěl jako říct, že spoustu začínajících organizací si představuje to, že to je docela jako jednoduchý, že mají třeba nějaký web a že prostě dají logo partnerovi a že on za to bude, že mu řeknou, ale tak nám za to tady dejte třeba 5000 a on jako řekne, jo, super, tak tady máte logo, ale ono to tak jako není, jo. ve finále to, že nějaký umístění někde na tom drezu, na webu je, plus děláš k tomu nějaké další činnosti, už je všechno jenom o tom nápadu, a obecně vlastně té komunikaci k těm tvým fanouškům. A pak to ještě vždycky musí mít něco jako navíc. A to je to, že my se třeba snažíme dělat jako určitý speciální činnosti, projekty na míru a vymýšlet a prezentovat je tě těm partnerům, řekneme, hele, s náma, máme třeba, tady jsme dělali nějakou takovou činnost, tady dokážeme vám to myslet na klíč, vy děláte takovýhle produkt, ten se dá spojit s e-sportem takhle. A nacházíme ten průnik, a vlastně nacházíme to, tu příležitost, jak to prezentovat tu značku na tom trhu, na tom trhu e-sportu. A to je právě to, co jako je potřeba si uvědomit, že e-sport je sexy, je ja teďka jako fakt úplně jako letí, jo? teď e-sport je úplně bomba, teďka na poslední dva roky, když řekneš člověk e tak všichni, ty jo, dobrý, ty jako e-sport, paráda. Když jsem řekl e-sport, tak všichni dělali jako takhle na hlavu, jakože co to je a, a podobně, ale teď už je to jinačí, ale zase na druhou stranu, když přijdeš s nějakým zajímavým projektem nebo nápadem pro toho klienta, pro toho partnera a nedáš mu jenom to, co mu dá každý, dáš mu něco navíc, tak jsi prostě zajímavější. Tam se rozmluvil teďka úplně. Z <laughs> toho partner si má například takovou největší radost. Ty brděl, no. Tak Takže si podal, že yes, toto jsem chcel. Hele, um... Já musím říct, že asi takovou největší radost. No, tak jako bylo to z toho prvního, asi, no, to Logitechu. To musím říct, že to byl jako největší partner, teda, jako v tu době, To jsem jako měl fakt obrovskou radost, protože asi člověk vědomí, že Logitech je jeden z nejlepších video, jako výrobců hardwareové techniky. Uh, fakt nám dávali i dobré věci, pomohli nám fakt se rozvinout, takže určitě asi z toho jsem měl největší radost. A aktuálně asi si myslím, že mám největší radost ze spolupráce s Godlikem, protože je to česká firmička, začínali rok a půl zpátky, možná už nebo dva roky zpátky, a jako snaží se do toho šlapat a snaží se, a jsou hlavně progresivní strašně a dynamický a opravdu ví, co ten jejich produkt dokáže, stojí se za kvalitou toho produktu, nechtějí to nějak jako prostě všidit. a opravdu musím říct, že i našim klukům to pomáhá k lepším výkonům a za to jsem střela strašně rád, když máme něco pro naše kluky, ať už to nejsou nějaký nějaké jako fyzické věci, ale opravdu i takhle se myslet nad tím, OK, tak víme, že hodně hráčů pije energetické drinky a hm, už i sám jsem zažil několik stavů, když si člověk dá více energiťáků a pak je to vyklepaný, protože prostě dojde crash efekt, kdy ti dojde prostě kofein cukr, zastaví se to v danou chvíli a prostě seš najednou úplně jako hotový z toho. A, takže z tohohle mám třeba rodo, že máme prostě um, takovýhle jako suplement, který prostě pomůže těm hráčům k lepšímu výkonu, ale zároveň uh, to není úplně jako nějaký um, když to řeknu, bych nechtěl jako špatně, ale prostě to složení je fakt kvalitní, a že to těm hráčům neuškodí. Kraticky Takže co například myslíš o tom Godlikeu? O tom God like No, no Podle toho, co mi teraz Vojtěch povedal, tak mě se zdá, že jejich spolupráce může být velmi profitující pro obě strany. Jo, tak my jsme třeba s nimi udělali vlastně naši jako příchuť. my jsme dali k dispozici nějaké nápady na příchutě a vlastně jsme to otestovávali a vymýšleli, Takže máme vlastně jako svoji vlastní ID příchuť. A mi to přijde super, protože to je přesně to, čím jsem se bavil, že ta spolupráce přináší něco navíc. Že to opravdu není jenom to logo někde na adresu, někde na webu, ale že to je opravdu matatelný důkaz spolupráce těch dvou subjektů, že my si řekneme: Hele, my vytvoříme, nebo like, pojďme si máme vytvořit nějakou spolupráci, my jsme to nějak připravili, vymysleli jsme si k tomu nějaký prostě hm, naši butelku, butelku teda máme nějaký svůj vlastní shaker, teď možná přijde nějaký jiný, další shaker, a a prostě snažíme se to dělat jako zajímavější. A to mi přijde super, protože to jsou právě ty kusy, jako jak je to malá firma, tak jsou právě hodně jako nakloněný k těm akcím a nebojí se do, jako do toho jít. A musím říct, že třeba i ta spolupráce s nima, sná, mám si myslím, že v některých fázích jeho funguje dobře. A vím, že když jsme oznamovali spolupráci, tak jsme k tomu připravili takový lančový video a speciální limitovanou edici 50 kusů prostě takových pětličku z té příchutě, shakeru, byl tam nějaký IG merch a tak. A to se ale za pár dní se to prostě vyprodalo, takže to bylo fajn. Jako na rozjezd prostě té spolupráce, to bylo fajn. No. Kýra, chceš ještě něco dodat k této spolupráce? Ako chcel jsem se že vravil jsi, že jste teda vytvorili novou příchuť, hej? Mm -hmm. A chutíči. Jo, jo, to je úplně nejlepší. Ale ne, teď, to neby, <laughs> teď to vypadalo, že, tako, že že to je jenom jedu si pro naší. Ne, hele, mě opravdu chutná, protože za první jsme měli možnost otestovat x jako vzorků a podílet se i na tý vývoje té chuti. Takže opravdu to bylo i na ten způsob, že jsme si řekli, hele, tak tahle příchuť mi přijde až moc sladká, chtělo by to třeba tam být nějaký víc aroma a podobně. A opravdu jsme jako testovali, asi myslím, že dvakrát nebo třikrát nám byly posílány jako vzorky, takže jsme si k tomu prošli. A těch přichutí Godlike má víc a myslím si, že pro mě je to jako nejlepší jsou ta naše, ta ostružina a to jabko, který původní. Tak to, když se to, a může to člověk vždycky střídat, takže podle toho, na co má chuť. No, no fajn. A já jsem se tě ještě chtěla opýtať, že teda, zoberem to teda z ženské strany, jaký mm -hmm. že má na to názor přátelka tvoje? Myslíš na to, že děláme sporty, jo? No hele, když jsme se seznámili, tak, tak, jako koukala. A co to jako je, ale samozřejmě, když se to pak jako člověk vysvětlo, tak jí to náhodou přišlo zase zajímavý. A v současné době, já si myslím, že v některých věcech mi jako hodně podporuje a některé některých věcech mi pomáhá když máme například nějaký tiskoviny nebo třeba něco zkontrolovat, tak on je strašně dobrá češtinařka, takže mi vždycky pomůže právě třeba s korekturou nebo má i nějaký nápady, co bychom mohli dělat, tak, tak jako fakt jako pomůže. A Vím, že někde je to se mnou těší, že prostě se občas myslí, že třeba dávám přednost <laughs> našim hráčům před ní On to možná tak vypadá, ale jako není. <laughs> takže samozřejmě ona je na prvním místě a obecně jako náš život, ale je to prostě jak moje jako srdcovka, něco, co jsme vybudovali a něco, co tady jako budujeme dál, tak jako člověk tomu musí obětovat ještě nějaký, nějakou tu chvíli, aby se to někam posunulo a pak už pak už kdo ví, třeba prostě už budou mít časy na jiné věci a najdou se šikovný lidi, kteří nám budou s tím pomáhat a převezmou to nějak dál a, a budou to budovat taky. A je taková jako moje vize. Aby, aby, jsme se prostě do budoucna dostali do té fáze, že přijde mladá krev, která to pro nás, pro nás trošku převezme a, a, budou prostě to pokračovat v tom odkazu a nějak jako budovat dál. No. Takže ještě jenom zpátky k tomu, musím si, přítelkyně uh, musí, patří všechny dík, že je občas trpělivá se mnou, občas samozřejmě mi to dává najevo, uh, ale to k tomu patří. A já ji samozřejmě strašně moc miluju a doufám, až to uslyší, že, že mi pochopí, že to jsem občas nároční, ale že to že se prostě, je to pro mě ta srdcovka a ona taky. Dobré. Po, pojďme teda na další otázku a to je otázka ohledně Olomouc gaming centrum. Yes. Co mm -hmm. to vlastně je? Tak, tenhle ten projekt budu s, spolu s mým kolegou Lubomírem Jurkou, což je můj vlastně i taky spolumajitel z Inside Games. My oba dva jsme měli, a hlavně teda Lubomír měl takovou dlouhodobější vizi, že by chtěl zkvalitňovat český e-sport a možnost českých hráčů, jejich růstu a obecně jako napříč všemi výkonnostními úrovněma, tak aby měli možnosti, možnosti přišli k tomu e-sportu, gamingu, prakticky kdokoliv ať už to je mladý klučina, který si chce zahrát na playstationu někdo, kdo si chce zahrát se svou partou přátel po večerech nebo po odpolední ale i po ty, kteří se tomu chtějí věnovat na té nejvyšší úrovni chtějí trénovat, chtějí prostě se zlepšovat a chybí jim tady nějaký to místo, kde by mohli trénovat s tím svým týmem, protože co si budeme kor teďka v této době probíhají všechny tréninky, zejména online a možnost trénovat někde společně prostě vlastně chybí. Anomos Gaming Centrum je vlastně uh, multikulturní takový multifunkční ne, multikulturní, multifunkční uh, gamingový centrum, uh, které je postavené tak, aby si tam, jak jsem řekl, mohli zahrát kdokoliv. Bude teda obsahovat uh, kavárnu, kde když lidi přijdou, tak budou se moci koukat třeba na esportové přenosy, Plus zároveň tam ta kavárna bude v moderním designu, takže to vůbec nebude působit jako nějaký už modlený doupě, ale bude opravdu čistá, hezká v takovém moderním severském stylu. A zároveň se tam budou moci posedět, zahrát si deskovky, dát si kafe, nějaký drink atd. a V další části toho objektu je velká místnost, kde bude VR, PlayStation Zone a taky Hall of Fame Inside Games. Se tam taky na to místo najde. A pak je tam ještě separátní místnost, kde je 20 kompů, je pro veřejný hraní, takže kdokoliv si by si chtěl přijít, tak si může prostě se svojíma kamarádama a zaplatit si prostě místo na svůj počítač, vyjde si kolik hodin by si chtěl zahrát, může hrát. To je takový trošičku koncept jako herny, a když my se tomu pojmu herna úplně jako vyhejbáme, protože nechcem se škatulkovat do tady toho pojmu, že opravdu jenom přijdeš, zaplatíš si hodinu a jdeš si tam někam sednout do kouta u nás to tak jako úplně není. Tam si prostě můžeš jako najít spoustu činností a spoustu zábavy. A ve zbytku toho objektu ještě je samostatný studium, studio, kde opravdu je to multifunkční místnost, která bude sloužit k natáčení různých třeba podcastů, rozhovorů s hráčem a video obsahu pro partnery. Tam bude ten green screen, takže i na focení, plus tam bude malá střižna a bude to i přizpůsobený na to, aby se, když se tam bude dělat třeba nějaký live streaming, tak by se tam tam dalo jako live streamovat, třeba nějaká liga, zápas nebo tak. A to nejlepší, co je, tak je prostě oddělený prostor, úplně kompletně oddělený prostor pro e hráče, to znamená, že je to velká místnost, kde je 10 kompů, mají tam vlastně sociální zázemí, gauče, televize, na rozbory a takhle. Takže tohle je vlastně jako ten největší, to nejlepší, ten zlatý hřeb na celém tom OGC, Lomos Gaming centru, kdy opravdu, když si k nám přijede jakýkoliv esportový tým, tak se může uzavřít do svý koje v podstatě a být tam celou dobu a může se připravovat konstantně a po celou dobu, tak aby ho nikdo nerušil a to je to, co tady jakoby v Česku chybí. A pokud není to tým jako například Esuba nebo teďka Sinners, který mají svý nějaký tréninkový místa, tak ostatní týmy sportovní tady v Česku nemají kam si trénovat. To se týkalo a dotýkalo se to i nás. Takže my jsme museli na naše hráče posílat třeba do nějakých různých heren na tréninky, což ale všem nebylo efektivní, protože když jsi v herně, je to veřejná prostě herna, můžou tam lidi, kdokoliv tam může přijít, Nede tam pět kluků, který se chtějí něčím zlepšovat, za tebou stojí prostě další hlouček lidí, který ti koukají, koukají přes rameno a když rozebíráš nějaký taktiky, tak to úplně není ono, že jo? Nemáš na to ten klid, takže tohle to je úplně ideální, protože tam můžou kluci sedět a být celý den, můžou strukturovaně trénovat od rána do večera a to je to hlavní, proč tu vlastně myslím, že to tady chybí a to pomůže právě těm týmům, aby měli kde trénovat a zlepšovat se. A nejenom nám, ale všem ostatním, protože ten projekt je pro všechny, pro všechny hráče a týmy sportových v České republice a věříme, že tímhle se trošičku zvýší ta úroveň a už doufám, že brzo otevřeme, protože i v této době jsme prostě měli to náročnější takovýhle projekt vůbec se realizovat a stálo to hodně úsilí a občas hodně i zklamání, když se některé věci nepodařily tak, jak jsme chtěli. Takže už věřím, že ta doba nastala a že brzo otevřeme a přivítáme první návštěvníky a všichni se budou moc užívat to, co jsme pro ně připravili. No a kdy bude teda to otvoreně? No, samozřejmě záleží na tom, jak se bude vyvíjet i situace s okolo covidu. My doufáme, že brzo, velice brzo už budeme moct to myslím, že třeba do měsíce, do měsíce a půl bychom mohli otevřít uh, kavárnu, kde už by teda aspoň lidi si mohli přijít k nám dát nějaký kafe a budeme tam nějaký snacky a případně. Budeš tam i ty? Uh, já úplně tam často tolikrát nebudu, protože já jsem, já bydlím v Praze a bych tam jezdil denně jako pracovat, tak to ne, ale můj právě kolega, ten je relativně kousek od takže on bude mít na starosti denní provoz. Já mám na starosti právě to, co umím a to, ten marketing a obecně nějak tak starání se o tu a část tohoto objektu a připravování jaký komunikace partnerů v rámci OGC a nějakých projektů okolo OGC, což jich tam budeme mít docela dost. A věřím si, že, že to brzo rozjedeme i po této stránce. Takže mě tam určitě někdy uvidíte, ale ne denně. A čo, někdo tam poje kvůli těbe, že tě bych teď vědět, čas poznať. No tak to mi musí dát nějak vědět, aby jsme se domluvili. to najka, ta autogram je to najký to stretnutě. Hele, já si myslím, že úplně nejsem ta největší tvář to Inside Games. Tady by měly být naši, hlavně, nebo měly by lidi jezdit tam kvůli našim hráčům, který, kterým fandí a který reprezentují naši, naši značku na, na náš erb a prostě obecně Inside Games. To bez nich bychom prostě neměli ty výsledky a bez nich bychom jako ne, neměli je, tolik fanoušků za, na, za, za, námi, takže je to hlavně o, na, o našich hráčích. Ty by měli, tam na ní by se měly stát davy fanoušků a podpisů a tak dále. Ale určitě budeme plánovat nějaký jako meetup s, fan, s, fanouškama právě v OGC ale to to se záleží no. jak, jak to budeme moci jak se budeme moci vůbec jako trošičku mm -hmm. Dobře, takže teda spenechalo slovo Kire. Trosi si teď teda, teda trochu na vezme, jak se vraví. <laughs> tak jo. <laughs> No, a moja otázka je, že vrátím se teda trošku ještě ku Inside Games. Mm -hmm. A ako to vlastně funguje, pokud teda chceš osloviť nejakého partnera? Ty si vravel, že pokiaľ je teda tým zaujímavý, alebo že ste něčím zaujímavý, že to automaticky proste pridáva teda na tých kladných, teda to, tak, že to automaticky pridáva k tomu, aby si ťa partner všiml. A teda co máš a čo nemáš robiť na to, aby si chcel mať niekoho za partnera? No... To, že by se vám ozval jako partner sám od sebe, to se stává zřídka kdy, to jako fakt moc ne. Jako zde většinou ta aktivita přichází z naší strany a je důležitý prostě si uvědomit, jakýho partnera oslovuješ a jaký on asi pozici na tom trhu je a obecně, co by ty vlastně po něm chceš a jak bys ho mohlo jako profilovat. Jo, to znamená, že když budeš mít partnera nějakýho, který dělá jako gamingový periferie, tak tam ta spojitost se prostě jako pozná docela jednoduše. Je prostě jasný, Vyrábím klávesnice, na klávesnicích hrají hráči a potřebují to prostě k tomu hraní. To je jednoduché. No, například když jsme oznamovali uh, nového partnera, jmenuje se to, je to firma Intelligent Food, která vyrábí uh, komplexní jídlo ze super potravin, který dokáže prostě člověku poskytnout plnohodnotné jídlo a dokáže ho zasytit a jsou to prostě samé jako zdravé věci. A to už je trošičku jinačí. Jo? To teď už je to na nás, aby jsme to těm lidem, kterými oslovujeme, vysvětlili, k čem je to dobrý. A je to dobrý třeba v tom, že prostě je to jídlo, které si připravíš během chvilečky, dokáže ti plně zasytit a dodat tomu tělu to, co to tělo potřebuje. Takže dostáváš, dostat dostatek živin, proteinů, vitaminů a podobně. A je to mnohem lepší, než si dát sušenku. A to, je, a to je právě to, co třeba, když už jsme my na, načali tohleto spolupráci, nebo jsme oslovili na tohleto spolupráci, my jsme teda měli spolupráci předtím s Manu, což je hodně obdobný produkt jako Intelligent Food, tak jsme to stavili na té časové hodnotě, jo? že prostě je lepší pro tebe jako pro hráče jít udělat si jídlo, který je fakt jako komplexní, který ti dá všechno, co potřebuješ v turnou chvíli, když máš hlad. A než aby jsem si ještě dát prostě tady to, tranku a k tomu si tady dlábnu trošku nějakýho tady zmrzliny a teď to nějak zase plácám a běžím se hrát. To je sice super, protože tam jako dostaneš energii rychle, cukr, ale zase jako čus, jo, za chvilku. Takže a to je třeba to, co se právě mysleli, takže partner vydeš, oslovíš ho, teď mu, teď pokud ti toho to aspoň trošku zajímá, uh, tak většinou ti odpoví jako nějaký mail, jako že mu to přijde třeba zajímavý a jak by se to mohlo jako otvořit. A už mu právě musíš vymyslet uh, tu kom, spolupráci na míru. Takže v tomhle případě to bylo právě, že opravdu hráči dokážou nebo potřebují mají málo času během hraní, takže tady se si můžou udělat jídlo a ta cílovka tam jakoby je. Jsou taky, oni cílí na mladý lidi. To je další věc, že prostě ty se musíš taky trefit do toho, jakou ty cílovou skupinu oslovuješ. My oslovujeme většinou třeba lidi od 16 do 30 let, jsou to většinou muži, takže musíš i tady si cílit někam tam, kde to budeš mít podobný. Jo? Nemůžeš, nemůžeme oslovit třeba výrobce, výrobce nějaký kosmetiky, která bude jen pro ženy, protože tam jsme se absolutně jako netrefil, a to by vůbec neměl žádný smysl. Takže i potom tomhle tom nějakým zájem koukáme. Teďka hodně třeba hmm, se dá říct, že prostě i zkoukáme do nějakého fashion segmentu, kde bychom chtěli navázat nějaký spolupráce, máme jako kapu, ale myslím si, že tam je hodně příležitostí i v rámci jako našich dalších projektů. Takže je to vždycky naší strany, máš nějaký, jdeš, pošleš e-mail průvodní nebo dostaneš na někoho kontakt, nějak se s ním skontaktuješ, nastíníš mu, co děláš, co by mohlo mu to vlastně potenciálně přinést a jak by to mělo probíhat. To jsou nějaké základní tři jako pilíře, na kterých se postavíš a potom jdeš a ladíš, ladíš to podle i těch představ toho partnera. No, měli jsme klienty, kteří opravdu měli jasnou představu, co by chtěli a zadávali nám v podstatě, jak by jsme to jako pro ně nastavili. I takovýhle prostě, jako když to řeknu, tendry jsme dělali, a, bylo to třeba hodně jako hodně zajímavý, inspirativní, edukativní, protože jsme museli tím trávit hodně času, připravovat to. Takže jo, takže to je takový, občas je to rozmanitý, občas to jde samo o sobě jako docela dobře, když komunikuješ se značkou, která je menší, to znamená prostě dělají pár lidí, a když komunikuješ s korporací, tak tam už jsou nějaký procesy, které oni musí dodržovat a tam už ty musíš se na ně přizpůsobit. No, fajn. A potom tam máme ještě další otázku, která se týká hráčů. Že vlastně jako s nimi fungujete, co jim třeba vlastně dát, co jim třeba ponuknout a podobně. Hmm. No, s hráčima to je vždycky občas... <laughs> Hráčem a to občas bývá náročný. A já teda musím říct, že všem hráčům, který kdy prošli Inside Games, tak bych chtěl možná jako poděkovat, protože Vždycky to bylo super. To zatím, když máte ty hráče, tam se jako skrývá spoustu zážitků, spoustu příběhů a spoustu emotivních věcí, ať už to je díky tomu nějakým úspěchům a podobně. Takže vždycky, kdo někdo byl faj, tak vždycky na ně dobře vzpomínám, protože všichni se snažili udělat maximum. A aktuálně s hráčema my se snažíme trošičku si vybírat ty hráče kteří nám sedí do nějakého toho našeho mentálního profilu, který opravdu uh, nám zapadají do té naší vize. My, chceme plánovat, my plánujeme dlouhodobě, neplánujeme, že si řekneme, hele, tady budeme hrát měsíc, sto let, sto a teďka za nás hraje, pak už ne. My opravdu snažíme s těma hráčima říct, hele, máme vizi. Chceme být uh, tohle sezónu chceme dosáhnout toho, a aby jsme to dotáhli, tak musíme prostě spolupracovat takhle aspoň dlouho a víme, že to prostě bude stát tolik úsilí a máme vizi to dosáhnout s tebou, protože ty jsi nám řekl, že prostě máš taky, chceš se někam posunout a myslím si, že když budeme spolupracovat společně, tak to dosáhneme tak to je nějaká jako základní myšlenka, kterou jsme začali razit prostě od minulého roku protože jsme si prostě zkoušeli a několikrát jsme se i spálili, že jsme šli po takový tý metodě, Hele, tady ten hráč je fakt super, dobrý, ale to, že už potom je takové jako nevyrovnaný v některých dalších jiných ohledech, jenom, že mu to dobře střílí třeba, ale už nedokáže spolupracovat s týmem, a nebo je strašně individuální, má vysoký ego a podobně, tak to už jsou problémy, které jsou složitějšího charakteru, osobitějšího charakteru, a tam už by se musel zapojovat hodně třeba nějaký mentální psycholog a podobně, aby se to dokázalo jako od, odstranit. Takže uh, při této tý výběrech výběru hráčů vždycky se snažíme uh, teďka teda, ne vždycky, teď, teďka, snažíme opravdu s těma hráčema nejdřív podívat hrajou, potom je se s nimi dát uh, takový pohovor, <laughs> se s nimi člověk baví, co ho baví, jak dělá, odkud je, co studuje, pracuje, nepracuje, kde bydlí a prostě jako, aby jsme viděli o našich hráčích, kde i taky jako jsou, protože jsme roz, roztroušení po, po, Česku i po Slovensku, že jo? Tak aby jsme i v nějakému plánování třeba tréninku v, v Olomouci nebo v nějakém pro partnere aby jsme věděli, kde se kdo nachází. A tak dále, a tak dále. že tam jakoby probíhá ta výběr a potom už ta práce s těma hráčema, Uh, mojí hlavní starostí je, uh, aby se ty hráči měli jako dobře, aby jim nic nechybělo a aby se mohli jako rozvíjet, takže to znamená, že třeba kluci uh, by chtěli, aby se mohli rozvíjet, tak potřebuji třeba nějakýho trenéra, tak prostě jdeme a začneme oslovovat nějaký trenéry nebo začneme spolupracovat s nějakýma trenérama, aby oni ním poskytli tu možnost růstu. <kým> uh, plus budujeme třeba další části realizačního týmu, aby se o ně staral manažer a aby měli dostatek, to řeknu, například potřebuju, nevím, dres, nebo potřebuju tričko, nebo třeba došel že jo. Tak <tězpecí> prostě jako to jdeš a jako zařizuješ to pro ně. A když potom přijde taková ta fáze, kdy se jede nějakou lanku, nebo ty organizuješ nějakou, nějaký event nebo projekt pro partnera, tak to všechno musíš připravit, všechno vykomunikovat, vykomunikovat to s hráčem, zajistit to s hráčem, zajistit, kdy hráč přijede, kam přijede, jak ho vyzvedneš. dopravíš tam toho hráče, když jsme natáčeli něco třeba pro Xiaomi, tak, tak prakticky tomu hráčovi jako se s ním snažíš mu pomáhat při té tvorbě nějakého toho obsahu a tak, a tak dále. No. Takže jako je to občas takový hodně jako All in one, jakože prostě všechno v jednom takovém balíčku musíš dělat, jako manažer a majitel to, toho týmu. A opravdu my, my jako působíme, a jako taková jako rodina, všichni, co jsou tady ve vedení, to mají jako srdcovku a opravdu jsou tomu nakloněni a dělají to hlavně z toho zápalu. Takže pro nás jsou prostě hráči na prvním místě a vždycky, vždycky se s nimi snažíme jít na rovinu. A musím, si, musím říct, že. Drtí většině se nám to jako i vracelo, to jednání na rovinu. Měli jsme pár takových jako přešlapů v minulosti, ale no, myslím si, že už i ty hráči jako dospívají v nějakém jako, nějaký míře, že jsou rozumnější. A to je pro nás potom jako jednodušší ta spolupráce i vlastně z toho hlediska, že když něco plánujeme do budoucna, tak jako víme, že se na ně můžeme spolehnout. No. A to je pro nás to nejdůležitější. Tak Ďakujem. A, a... ode mě ještě ešte príde... Ano? No, povidej. Ak si ještě ty k tomu něco dodať, tak kľudne pojď ty. Já jsem jenom chtěl říct, že snad jsem odpověděl na tvou otázku úplně všechno, protože už si nepamatuju, co jsi říkala úplně, co um, snad všechno, co se stalo. Já, já ti děkuji, jakože je to perfektné, ale velmi často máme i vlastně lidi, kteří nerozprávají, ale ty naozaj nám dáváš všechny potřebné informace, takže děkuji krásně. A... Já jsem tř... trošku ukecanej, no. A to je perfektné. Na podcasty toto je jakože vynikající. Jo, jo, já, já, já když můžu s takovou jako reklamu, tak ještě máme i IG podcasty a občas tam mám jako superový kluky, které jako jsou kecený podobně jak já. Nikdo občas ne, <laughs> připadám pak, že mluvím jenom sám. A vím, jak, vím, jak to zní, no, potom. <laughs> Neboj se, já, já, jsem těž strašně ukecená, takže poznám. <laughs> Super. <laughs> Perfect. No tak je, ještě nějaká další otázka, už jsem v ráži, že jo, teďka. A to rážil, vlastně <laughs> mě už vlastně přijde posledná otázka a to je, že jak se nepletím, tak ty jsi vlastně hrával softball a badminton, Hej? No, jasný, no, to, hrál a jak jsem. jak jsi se a... k tomu to dostal? No, tak softball jsem hrál od základky, protože jsem chodil na, na školu, která byla od něco sportovně jako zaměřená, byl tam florbal a právě i teda jako i fotbal tam byl a, a softball. A já jsem teda hrál taky od všeho trošku, jo, protože my jsme sportovní rodiny, takže tak. Ale mě ten teda musím říct, že softball mě docela chytil. A bylo to něco jiného a, a, vlastně jsem to hrál fakt, jo, nevím, jestli teďka od páté třídy až do deváté až jako na prvák, na střední, takže jako nějakých 5-6 let to bylo. A mě vždycky bylo bavilo nejvíc to taková ta týmová, ta týmovost, jo, že opravdu i když člověk stojí někde v tom polis, jako úplně někde sám zádu, tak furt hraješ pro ten tým a je to hodně jako o té spolupráci, jo? protože nevím, jestli asi všichni na vás známe baseball, tak sobal je to podobný, že jo? takže tam, když tým dobře nefunguje a nespolupracuje, protože dostane nějaká situace, tak jim musí člověk vyřešit velice rychle, musí to vyřešit jako jeden, jako jeden tým, jako jedna jednotka. No a vlastně to mi pak připomínalo hodně jako asociaci právě toho e-sportu v těch týmových hrách. A badminton jsem právě začal hrát po, po softball, když v mém městě, odkud pocházím z Varů, tam se nepokročovalo, softball nebyl v juniorské kategorii u nás, takže jsem jednoho dne, vlastně, když jsem nastupil na střední, jsem se byl s kamarádem, co on jako tak dělá, a on říkal, o, to tady pinkám badminton, říkám, jako, že si chodíš jako zahrát kupinka badminton, jo? ne, že to jako hraje jako sportovně. Tak jsem to šel zkusit. Po první ruce jsem, teda po první, po první tréninku jsem nedokázal udržet ani hrneček v ruce, protože to je jako, jak se to všechno hraje jako zápěstím a to, tak to vůbec, vůbec nešlo. To, že pamatuju, že jsem přišel domů a jsem musel pít levou, ty Tak to je jako vtipný, ale pak mi to fakt chytlo, no, protože je to hodně, je to hodně běhavý sport a je to, je to hodně o tobě, takže to mě docela jako bavilo, že když jsem prohrával, tak jsem viděl, že jsem se prohrál jako sám. že to bylo vlastně úplně takový odklonění od té tý původní týmovosti, vlastně, že jsem začal hrát nejenom individuální hru, taky, to, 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 to bylo dobré si to zkusit a pak samozřejmě tam hraješ třeba debl a podobně, ale tak to, to, to už bylo taková jako, když to člověk jako vyzkoušel, se zahrál, víc mi to jako bavilo vždycky singlově, a protože jsem si asi potřeboval jako něco dokázat, že něco dokážu uhrát, zvládnout, ale nikdy jsem se nedostal na nějakou jakou velkou úroveň. To, čtyřkno, jsem plácal nějakou třetí, čtvrtou ligu tady v České republice. No, Zdržel jsem to asi čtyři roky a pak už přišla vejška a nějak to šlo všechno tady ty jako sportovní věci do kopru a přišel e sport. No. Dobré, ještě něco máš ohledně tohoto sportu, nebo můžeme jít na další hmm. otázku? No Asi ne, můžeme jít na další otázku. <hým> tak šel z sportu do e skoro to jisté, ne? <hým> no, jako jo, no, to, to, bylo takový rás na rás, no. A, a to vtedy bylo, když jsi přešel z toho športu do toho e například? To Kira dobře nahrála? <hým> Hele, uh, já musím říct, že první, když jsem viděl e-sport, já jsem ještě vůbec jako třeba 2.12, jsem vůbec netušil, co to je jako e-sport, jako, Věděli. Já jsem věděl, že se hrají nějaký turné jako v počítačových hrách. vím, jak vypadaly Invexy a td. nejenom jsem taky byl jako aktivní hráč, ale jako z nějak jako ze, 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 střední, ze školou jsme se tam byli prostě podívat, takže to taky na mě jako dejchlo. Ale největší první sport jsem právě viděl, jak bylo světový finále druhé sezóny uh, Volku a úplně mě fascinoval, že jsem viděl ten právě stream a tam venku jako stojí lidi a teď úplně fandí, že jo, a teď tam něco hraje, já jsem tu molku ten byl rozuměl, jak ty jo, vůbec jsem to vůbec nerozuměl. To mě to fascinovalo, fakt mi to jako úplně přirozeně, úplně jsem na to koukal, jak, z a říkám, ty to je úplně skutečný, to je jako hustý. No a tím pádem pak jsme vlastně začali uh, mít první sportový tým a viděl jsem tam takovou tu týmovost a to, jak kluci se zahřevali, když vyhráli, víš, tak, tak jsem si říkal, jo, tak to je prostě, jak tehdy, když jsem hrál ten softball, tak když jsme taky ty uh, vyhráli zápas, nebo někdo doběhl na metu a všichni řvali a bouchali palkama od a prostě dělali bordel, tak to je ono, no. to je prostě ta týmovost a má e-sport má prostě spoustu prvků klasického sportu a to je právě kvůli tomu, že tam jsou taky hráči v týmu a když se jim podaří nějaký úspěch, tak prostě makají jeden pro druhýho a radují se jeden s druhým a to věci, kdo se co říká, tak to prostě je úplně stejně jak ve sportu, k ve sportu Dobré, tak teď zapomeňte na takovou otázku, která by měla být taká doplňující hlavně a to jsou konkrétně ty uh -huh. otázky, a to právě, ty máš psou? Jo, jo, teď te, te není, ale mám, no. A se vůbec, jako se volají? Ale jmenuju se Frank a Rio. Oba dva jsou to, oby, oba dva jsou border collie, takže máme takový, říká se, že chytrý plameno, ale já nevím, no, občas jako, čas je tak pozoru, tak super nejsem jistý. Jestli máme nějakou vadnou edici, nevím. Ne, ale jako jsou to myslím, zlatíčka. Myslím, že to je docela super katalyzátor, protože já obecně miluji jako přírodu a chůzi jako po horách a tak. A jako takovýhle dobrodružství je s paní jako pod čirákem a ve stanu a v autě třeba přespáváme v létě. Jako kemping, takže s těma psama je to ještě takový jako záživnější. No. Je mm -hmm. opravdu jako, a neví, si psi tě prostě donutí se jako hejbat, takže pro člověka, co tráví hodně hodin za počítačem, tak je to úplně ideální. Dobré. Potom no mám takovou druhou doplňující otázku a to je, ty si mi vzpomínal, že ty se poznáš osobně a s komentátorem Lelkom, jak se nemýlím. Jo, jo, no tak. A vy jste tam no. No. i <laughs> spolu bývali teda, hej? Ty mi vzpomínal. Hele, je to tak no, tady v tom pokoji, a on bydlel vedle předtím. <laughs> <laughs> My jsme se spolu právě uh, stěhovali asi ve 2.16, jsem hledal spolubydlícího a on taky, tak jsme se prostě dali teda v reloadu do řeči a nějak to jako dopadlo vedle, jako v pivnici, že jsem má zatvoreného, vždy, když šel komentovať, iba uh, games. No, on komentoval hlavně CSko, tomu jako z toho takže vím, že on, když vedle natáčel si z videa na YouTube nebo streamoval, tak se musel být potichu, uh, ale já jsem většinou zase hrál nějaký hry, takže. A jsem <laughs> tak jsi vůbec teda v pivnici, či na streche? Ne, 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 on tady, my v bytě máme dva pokoje, no. takže já jsem bydlel vlastně v tom pokoji, tehdy jsme byli jako opravdu spolubydlící, takže každý měl svůj pokoj a on to tam měl jako vybavený tak, jak to měl, já to měl tak, jak, to má, jak jsem to měl, takže jsme byli spolubydlící a vždycky jsme se maximálně tak potkali právě v té v kuchyni, nebo jsme si třeba byli u něj, on tam měl gaučík, jsme třeba feleli, povídali si nebo koukali nějaký film, že prostě vlastně takové jako, hele, já nevím, jako, vy si znáte třeba Big Bang teorie, tak prostě vlastně něco podobného. A, aspoň si ho kramil? Prežil to aspoň? Ten část, jo, který... hele, úplně v pohodě. On, byl, on je šikovný, jako on není, on se vždycky vařil sám a, a, myslím, že jsme měli fakt jako harmonický soužití, bych to nazval, jo. My jsme si tady jako, nebylo to takový, my jsme obarvali teda, musím říct, že jako na kluky jsme byli obarvali docela pořádný, takže tady fakt nikdy nebyl jako churbest, jako bylo super. Takže na to vlastně takovýhle nějaký, jako že bychom se na sebe řvali, ty že jste neuklidil, ty jste neuklidil, to vůbec nebylo. A... Bylo to dobrý, jako musím říct, že za mě to bylo jako nejlepší zboru jako to jsem měl, protože pak vlastně už po něm už jsem měl bydlení jenom s přítelkyněma, takže, takže pak, už, pak už to bylo jednačí. A teďka a vlastně... A máš přítelku, je to snou uh -huh. lepší ti horší jako s rolkem? No samozřejmě, že lepší, že <laughs> <laughs> jo. to je zlá otázka, ale nemůžu povědat, že je to horší. <laughs> takhle, uh... Ne, se uh, Seničko s mojí přítelkyní je to super, já si myslím, že jsi, jako, že opravdu to soužití je, je fajn. A... Takže věřeval si že máš dvoch psů, mě to strašně lebo já mám dvoch psov. Jasně. A tak jako ty, která mi velmi byla času za počítačem. A tak jak hovoríš, nejlepší je, že vlastně, uh, my na Slovensku to máme tak, že pokud jdeš s so psom, jakože po desiatej, tak můžeš být vonku po desiatej, chápeš? To máme stejný, no. No to je super, lebo můžeš být vonku a že ja, ja som s obsom, že pohodičke, nezatknite ma. <laughs> jo, jo. A my to tady máme úplně podobný. My to nám po devátý. Už jakože musíme být doma, že jo? Musíme. Ale jako s tím jsem je to fajn, ale já teda musím že mě nikdo jako tady nekontroloval. Že jako fakt vůbec, no. To za celou dobu, co tady to jako platí, tak vůbec, no. Ale jak jsem si říkal v první chvíli, když řekli, Jo, a sepse můžete jako i po desátý snad do 500 metrů jako daleko od baráku do Ty super. tomu bych mohl jít do hospody. Vy hoci kam jíst? Vy můžete uh, na... jíst hoci kam jíst so psom? No, ne 500 metrů od, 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 bydliště. Vy máte 100. My máme 100 iba. No, tak jste na Slovensku, jak to... je <laughs> tam je to... <laughs> <Tak>. <laughs> tam je to Ďakujem. háročnější, že jo? Děkuji, tak <laughs> ne. tak Ale jako... Věž... Vím, že toto máte je... náročnější, no. A já s tím teda osobně třeba i bojuju, protože my jsme právě chtěli kulky dostat z League of Legends týmu k nám do Česka, a aby jsme mohli na bootcamp a bylo to strašně náročné, protože i vzhledem k tomu, jak na pravidla, tak kluci třeba, kdyby se vraceli na zpátek, tak by musela jít jich, i celá jejich rodina karantény. No. Takže je to prostě nepřišlo ani k úvahu, protože si prostě nemohli dovolit, aby kluci byli někde buď to mimo, svou rodinu x, x dní, anebo prostě celá jejich rodina kvůli tomu, že byli jeli hrát uh, turnaj, prostě musela být v karanténě, no. Takže no, toto to tr... no, toto trpíme no. docela dost, no. A co máš za psy? Než se nějaké zeptám? Už jsem no. si jich vyhledala fotografii, nebo jsem se ti ne. vychválit, že já ja nemám ani psy, ale mám ovce. Jo, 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 to jsou nějaký ty kokoršpanělová něco, ne? Volá <laughs> se to Bedlington Terrier, je to jo. strašně vzácné a strašně blbé. <laughs> tak já budu říkat, že to bylo tou webkou, že jsem to blbě poznal. <laughs> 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 Možeš, to můžeš. <laughs> tak uvidíme, <laughs> jak se s pěví, to už tím to teraz jsem se s tím editor. <laughs> Chudák. Dobře, kde, kde jsme to teda skončili? U krmenia lelka? Ne, ne. ne. Skončili jsme o to, že, se, že moje přítelkyně je skvělá. A možná bychom se mohli posunout dál. Ne, jako s Sandrou, jako ještě jednou takhle říct, je to super, my se, my se známe, i naštěvujeme se a chodíme třeba na návštěvy jako navzájem, takže, takže fajn. Je, jako je dobrý, že vlastně ten e-sport jako dost buduje i vztahy, to bych určitě rád zmínil. A já musím říct, že díky Esportu jsem poslal se nejlepší lidi jako v mém životě, jako fakt jako samý, jsou superový lidi, no. Mm -hmm. uh, určitě patříš mezi významné osobnosti ve šprti. Můžeš nám, na, našim posluchačům ale dát nějaké rady, co robiť a co naopak nerobit, protože by dokázali mít tak úspěšný tým jako ty? No, tak co robit, tak co <laughs> musí dělat? No asi mít nějaký, a důležitá je asi vize, prostě nějaký cíl, jo. jako chci něčeho rozsáhnout a potom dát se stanovit si prostě nějaký ten cíl první, jo. Nemusí to být, že hnedka chci být nejlepší, ale třeba říct si, chci být, nevím, top 8 v České republice první rok a teďka jak to dosáhnout, takže musím si brát nějaký tým a podobně. Takže být prostě nějaký cíl, nějakou vizi a nějak se toho prostě držet a jít dopředu. A co nedělat, No, to je těžký. Možná, možná nemít přehnané očekávání z začátku. Jo, všichni si myslí, že nebo hodně mladých týmů, který já i to jako vím i od partnerů a co se bavíme jako mezi dalšíma týmama, tak jako samozřejmě vzniknout, postavit si nový tým a, a, a někam a říkat, že budeme nejlepší a tohle Děje se to docela často a možná opravdu jako začít od spoda pěkně from the bottom a prostě budovat nahoru. No. Samozřejmě pokud všechno se odvíjí i od toho, jaký, říkám, jaký máte zázemí, jaký máte finance, protože to je dost určující, jak rychle těch cílů jako dosáhnete. Pokud, pokud je vy máte, tak je to jednodušší, ale pokud začínáte jako nějaký nadšenec, tak opravdu bych spíš do toho šel nějakým tím srdcem a tím nadšením z toho, že co děláte a radovat se s každým maličkostí a s každým malým úspěchu a nebyt, a ještě možná jako nejdůležitější věc je nebyt furt spokojený nebo ne, nebyt spokojený, já furt, nejsem, já furt, nejsem, spokojený vlastně za těch 7-8 let, co máme žít, tak ještě furt nejsem spokojený protože až v tu chvíli, kdy budu spokojený, tak uh, myslím a znám se, tak bych prostě mm, do toho už neměl takový drive. No. Mm -hmm. Tak máme tu teda už poslední otázku a chci se teda zpítat, Ako na tebe pozdravila tvá rodina, keď si jim že se chce živit e-sportem? No, tak možná by bylo dobré říct, že živením e-sportem ještě úplně není, ale to už ve větší fázi je nějaký zdroj příjmu. Ale, ale furt ještě ne, furt musím mít jako svoje separé projekty a dělám jako pro různé klienty, in, a jako freelancer, a jako externista pro různé značky, takže tím pomáhám, takže to je moje jakoby, hlavní náplň práce. A já se snažím většinou věcí, jako které máme Inside Games, tak prostě investovat do růstu toho týmu a, a hráčů našich a obecně jako no, spolupracovníků a tedy. Ale co se týká rodiny, tak já jsem to třeba, myslím, že první rok a půl jsem vlastně ani jako nějak neříkal, že nějaký e-sport máme, nebo že máme sportový tým, protože jsem přesně věděl, že jsem byl na vejšce a že naše rodiče, nebo moje rodiče prostě jako dbali na to, aby odstudoval a že měl ty, jako ty zápočty, abych to jako dával. Takže jsem jim tohle trošku jako zatajil a vím, že jsem jim to poprvé nějak tak jako sdělil, kdy to bylo snad někdy 2.16, kdy jsme právě jeli na DreamHack do, do Švédska, kdy jsem jako jim říkal, hele, dělám tohle už nějakou chvíli a teďka jdeme na turnaj do Švédska, tak máma jakože, cože? <laughs> hry, jo, jako, a ty to jako hraješ, jo, a takovýhle ty otázky říkám, ne, já to jako nehraju, já to si mi začal jako vysvětlovat, takže to je jako, jako, jak je náš projekt a takovýhle věci, to, to, nechápem. myslím, že už teďka možná, možná už teďka to trošku chápe, ale jako spoustu let to prostě vůbec nechápala, ale začátku samozřejmě taky tam byl nějaký takový to, no a furt se tomu jako, teď tomu věnuješ, nechci si věnovat něčemu jinému a říkám, ne, tak jako mě to baví, jo, a a když jsem jí řekl, že vlastně díky e sportu jsem získal svoji nějakou první jako full-time práci, kdy když jsem šel jako na pohovor, když jsem prostě jak během studia, tak chtěl jako pracovat, tak vlastně třeba prostě e-sport mi pomohl, nebo když jsem si dal, já jsem si dal e-sport do CVčka, když jsem dělal, že vlastně tohle to a, a dost to zaměstnavatele právě zaujalo. Takže díky tomu jsem vlastně já získal tu práci, protože on říkal, nebo bylo prostě na něm patrný, že ho to strašně zaujalo, že jsem mu všechno že jsem vlastně všechno jako musel absolvovat proto, aby jsme třeba získali partnera, že jsem musel psát tiskové zprávy, že jsem všechny musel si sám, že jsem všechno zjišťoval, jak se to píše. Takže to mu přišlo super. A já jsem se pak po nějakých x měsících na to zeptal u piva, jak proč jsi mi vybral, tak to byl říkal, že to byla, právě bylo kvůli tomu, lesi, tomu že jsem měl svojí vlastní aktivitu, vybudoval už nějakou jako činnost a zkušenost, takže to na něj dělal dojem, než těch x dalších jiných vystudovaných, čest, čerstvě vystudovaných absolventů vysokou, vysokých, škol. Takže možná tak. No a absolutně teďka vlastně v této těch fázi vlastně jako rodiče nic jako ne, nezakazují. A já teda musím říct, že s nimi jako nekonzultuju. You know co všechno jako děláme a podobně, protože vím, že by to byla trošičku ztráta času, protože tomu úplně nerozumí. Mamka prostě je učitelka tělocviku, takže prostě tam vím, že to jako tomu není úplně nějaký vztah. Tady vždycky ráda, poradím s počítačem, jak ho nastavit. Ale třeba můj brácha, ten mě hodně v tom podporuje a myslím si, že, že vždycky jako, když třeba něco hrajeme, tak vždycky jako zafandí nebo se ptá. Vím, že hrdina nosí třeba také tričko, když mu nějaký přinesu, nebo měli ponožky, těch mi nakrát spoustu, teď jsem zrovna nedávno říkal, že jich má asi sedm, ty, že mě už docházejí. <těk> <těk> takže, jako, takže jako jo, jo i děda, babička, ty, ten děda jako se vždycky mě ptá, no a co ty tvoje hry? Já říkám, jo, dobrý dědo, jako hrajeme, vyhráváme, daří se nám, <laughs> že jako ptaj se víc, víc co dělám, ale že bych se úplně jako do toho nějak jako pouštěl, opět do detailu, to úplně ne, no. Uh -huh. Aže tuto před závěrem na, na, třeba takovou otázku, jako se tuto cítíš na našich ovakastov? No Ale super, no, myslím, že pohoda. Já, já vám možná nedám trošku prostor, protože jsem takový ukecenej, ale, ale myslím, že v pohodě. Jako, přijde mi to fajn a já jsem docela rád, že jste šli do takovéhle témat a že si vybíráte atypický hosty, že to nejsou jenom samý hráči ale jsou to lidi i z pozadí ty scény a případně nějaký další zajímavý osobnosti myslím že to je fajn ukázat případně takovým těm obecným fanouškům takový všechny úskalí a všechny zákoutí toho e-sportu a obecně aby měli komplexní přehled jo protože Myslím, že, myslím, si, že hodně, jako hodně, hodně, fanoušků obecně běžných hráčů neví, jak vlastně funguje esportový klub a musím říct, že hodně, hodně lidí si to představuje jako k válku, že prostě nám musíme odrážet jako desítky, desítky takových divných dotazů typu můžu za vás hrát, jsem dobrý jo, a, takovéhle věci. Takže Myslím si, že doufám, že pokud dneska někdo to poslouchala, až sem, tak prostě ruku na srdce na to, jestli jste to nikdy neudělal, tak, tak jste dobrý. Pokud jo, tak se zamyslete nad tím trošičku hle asi, asi musím tomu týmu ukázat, že jsem buď to dobrý, nebo mám nějaký jiné přednosti. Já musím říct, že a, odpovídáme třeba, když nám píšou i hráči, který mají, ale napíšou to strašně hezky, jakože mám třeba, chtěl bych za vás hrát, hraju takhle, mám takovou levizi, jsem o tu, chtěl bych něco dosáhnout a I když to hráče třeba aktuálně nemůžeme si ho, jako, nebo ne, nechceme ho, nebo vím, že by nepasoval k nám, ale i tak mu odpovíme, protože si dal práci s tím, že to nějak jako uh, napsal. Prostě dal, dal si práci, přemýšlel nad tím a to já už dokážu ocenit, než nad tím takový to jednoduchý můžu za vás hrát tady lolko? Říkám, No, co no, bys se rád Než jako. <laughs> <laughs> no, tak to jako nejde no, to jako nefunguje prostě. Uh -huh. A myslíš, že pokud to tu někdo sem dopočuva, myslíš, že by se mu dalo, že by ti napísal nějaký tajný kód, který teraz nám poví, že by například dostal nějaké to tričko? No, uh, čekaj, Abo ponožky třem... aspoň. Ponožky už nemáme. <laughs> uh. Máme nějaký placky, a trček už je taky málo, my teďka budeme obměňovat merch, takže teď máme už takový zbytkový skladový zásoby. Ale jako jo, no, tak buď jako někdo by něco chtěl, tak buď si počká na Ofiko e-shop, který budeme brzo spouštět, a nebo, nebo mi může zkusit napsat nějaký zajímavý, nějakou zajímavou příběhu, nebo takhle, napiš mi, co se ti nejvíc líbilo z tohohle podcastu a pak se možná domluvíme. <laughs> <laughs> tak doufám, že tu někdo ja. to někdo taky bude. Dobře, a Kira, ty si za to cítíš? že tu máš takú premiéru po desiatich podcastoch? Si tu konečně i hmm. ty, už nejsi jen na tom Instagrame. Víš, jakže jakože, robím toto prvýkrát? A víš co, cítím se fajn. Počuť prostě to, ako se něco budovalo od někoho přímo, čo se na tom teda, uh, čo, čo na tom akože tak dlouho pracoval. Je to velmi zaujímavé a Ja ďakujem Vojtechovi, že mi dovolil být tohto, tohto súčasťou. Ďakujem aj tebe, Zajo, že si ma sem pozval. A snáď budeme teda ještě spolu více podcastov robiť. A ja som iba vděčná, že tu môžem být. <todit> tak to jsem rád. <todit> Na záver rozhovoru by som sa ti chcela teda z celého srdca poďakovať, že si to teda s nami bol. Taktiež vám pravíme, aby ste konečne teda niečo vyhrali. No tak, to, ďakujeme, to je musíme. A chceme ti tak, teda poprať veľa šťastia tebe aj teda celému Inside Games. A nemôžeme zabudnout uh, zabudnúť tak uh, taktiež poznamenať naše webové stránky www.ovachamp.cz, Požiadať teda o nějaký ten odber na našom YouTube kanále a na Twitch kanály. A pokiaľ sa chcete teda pozrieť na ďalší podcast, tak sa nezabudnite taktiež Pozor na naše facebookové stránky, dať like, komentár, určitě nám to velmi pomůže. A sledujte nás na našem Instagrame, Ovačem. Tak já bych chtěl ještě jenom taky říct všem fanoušku, my si to sem doposlouchali Inside Games, že ještě jednou moc děkujeme za to, že fandíte, že děláte ten pravý ING hype. A hlavně, aby jsme vám připravili spoustu krásných videí o přisledování našich úspěchů a nebo našich her obecně a věřím, že letos se podaří urvat nějaký ty cený kovy. Tak díky moc a fanděte dál. Ahoj. Díky, díky.